Já jsem si přečetl, že ekonomický expert ODS a vlády na otázku, proč neopustí Česká republika německou burzu, kam čeští výrobci prodávají elektrickou energii a čeští distributoři si ji tam zpětně za, myslím, že 5- nebo 6-násobek kupují zpátky. A on na to odpověděl, že Německo zrušilo provoz atomových elektráren, nutně tu naši elektrickou energii potřebuje a kdyby jsme my tu burzu opustili, tak by to znamenalo kolaps německé energetické soustavy. Já myslím, že to ukazuje tam to místo, kde je zakopaný pes, protože když tohle řekne poslanec českého parlamentu, tak je na tom něco divného. Víte, kdyby to byl poslanec Bundestagu, tak je to úplně v pořádku. Zachraňuje německé občany. Od poslance českého parlamentu bych čekal, že bude pečovat o české občany a že ho bude zajímat, že 5-násobná cena je likvidační pro české domácnosti. A on přesto takhle odpoví, on jim taky zároveň říká, že by to šlo tam odsud odejít. Jo, že bychom měli odejít a ona to odpovídá, no ale chudáci Němci, co by s tím udělali. A mně to ukazuje, že se to nedá vysvětlit hloupostí nebo nepochopením té situace. To se prostě musí vykládat tím, čím to opravdu je. Tady prostě vítězí lojalita s Bruselem, lojalita s Ukrajinou, lojalita s kdekým, jenom ne lojalita s českým občanem. Dobře. Jinými slovy, máme tady vládu, která se o českého občana moc nezajímá. Petr Fiala hovořil vlastně o zestátnění ČEZu. To je potřeba si urychlit tenhle ten proces, protože pak jde o to, vlastně, že tu cenotvorbu si může ovlivňovat stát jako majitel, takže vlastně může ta cena té elektrické energie být na úrovni nákladů, které jsou poměrně nízké, několikanásobně nižší, nežli za kolik se pak prodává z té lipské burzy, plus nějaký drobný zisk, tak, aby se ten podnik udržel v chodu. A takhle si myslím, že to je řešení, které by velice pomohlo peněženkám vlastně všech domácností. Komu ty sankce pomáhají? Ty sankce zatím pomáhají bohužel jen Rusku, protože její rubl posiluje a zbrojařskému průmyslu v USA. My jsme vždy papežtější než papež. Němci sankce nikdy nedodržovali, takže ale plácají nás na ramena, že my děláme jejich práci. Vy byste byla pro zrušení sankcí proti Rusku? Ve chvíli, kdy to našim občanům nic nepřináší a ve chvíli, kdy všichni ostatní nakupují plyn napřímo a my poslušně nakupujeme plyn přes Německo, které sankce nedodržuje, samozřejmě. Požádáme domácnosti a teď se můžeme bavit o tom, že budeme motivovat ty domácnosti jenom apelem anebo třeba i nějakým cenovým zvýhodněním, ale požádáme je, aby nám pomohli udržet v chodu ekonomiku, protože čím víc plynu ušetříme v domácnostech, tím více plynu nám zůstane pro ekonomiku a je to v zájmu všech domácností.